Ahoj, vítejte u 10. vydání pořadu Express, který vás tak rychle zahrne zprávami, že oproti tomu je svezení pendolínem jako vyhlídková jízda traktorem po poli. Držte se, jdeme na to. Vodní tramvaj. Slovní spojení, které nechává pracovat naší fantazii, je po několika letech zpět. Praha si nechává vypracovat studie na celkem 3 lodní linky. Jedna by měla jezdit mezi Podbabou a Karlínem, další mezi Štvanicí a centrální částí Prahy a poslední mezi Smíchovskou náplavkou a Dvorci. Ještě poměrně nedávno chtěl Ropit zavést všechny autobusové zastávky na znamení. Velmi rychle se zvedla vlna nevole, která vedla k tomu, že primátor Zdeněk Hřib navštívil garáže Kačerov, kde se přesvědčil, že vozový park není na takovou změnu připraven. Po domluvě s náměstkem pro dopravu záměr Ropidu odkládají. Do rady hlavního města Prahy míří další dokument, který přiblíží k realizaci další tramvajovou trať. Jedná se o trať Malovanka Strahov. Ta už prošla ověřovací studii od IPRu a radní by v následujících týdnech měli pověřit dopravní podnik výběrem projekční firmy. My se vám tuto trať představovali v adventním kalendáři. Dopravní podnik má pravomocné stavební povolení na rekonstrukci stanice metra Opatov. Kromě oprav technického vybavení stanice projde lehkou opravou i autobusový terminál. Po rekonstrukci stanice bude samozřejmě bezbariérová. Českobudějovické letiště dokončuje terminál za téměř 500 000 000 Kč a blíží se náročný certifikační proces, jehož závěrem by mělo být nové mezinárodní letiště. A přesně v této době je opouští dlouholetý šéf. Kraj a město teď musí hledat nového vedoucího, který pro letiště musí sehnat všechna potřebná razítka a rozjet biznis. A vedle toho krachují pár let stará krajská letiště v Pardubicích a v Ostravě. Můžeme tipovat, jaký osud asi postihne letiště v Českých Budějovicích. Na trati Praha-Kladno se letos měly objevit nové motoráky, na které byl vypsán tender v roce 2017. Výběrové řízení stále není uzavřeno a pravděpodobně dojde k jeho zrušení. České dráhy chtěly nové vozy nakoupit v rámci velkého tendru na 60 vlaků. SŽDC vypsala soutěž na modernizaci tratě na Hradec Králové. Jedná se o úsek z Vysočan do Mstětic, v rámci kterého bude kompletně zrekonstruována stanice Praha Vysočany a vystavena nová zastávka Rajská zahrada. Kromě toho bude v Čelákovicích postaven nový most přes Labe v místě toho stávajícího, který již nevyhovuje. Během rekonstrukce Libeňského mostu nebude postavena žádná provizorní alternativa ani pro auta, ani pro MHD. Jedná se však o postavení lávky pro pěší a zřízení zastávek na předmostích. Již 10 let nás České dráhy vozí ve vozech modrobílé kombinace od studia Neibert. Nový design má většina stávajících vozů a nové jsou dodávané výhradně v korporátních barvách. Jediné nepřebarvené zůstanou pendolína. 13. května opustila vozovnu Motol tramvaj T6A5 evidenčního čísla 8603, kterou odkoupil soukromý majitel. Další den byla nalezena na poli vedle dálnice D1 na 7. kilometru u Čestlic. Výbor pro plánování územního rozvoje schválil návrh na novou tramvajovou trať spojující Želivského a Chodov přes Bohdalec a Spořilov. A na závěr se podíváme na výluky. V současné chvíli nejezdí tramvaje na tratích mezi Otakarovou Kohinorem, Florou muzeem a Vltavskou dělnickou. Nově ještě přibyla 3týdenní výluka v trase Dvorce sídliště Modřany. Ve všech případech jezdí náhradní autobusová doprava. Od 25.5. do 28.5. bude výluka jedné traťové koleje mezi Masarykovým nádražím a Vysočany, takže budou vlaky od Čakovic končit ve Vysočanech. A tímto jsme se dostali na samotný závěr kulatého 10. expresu. Já doufám, že se vám toto vydání líbilo a že za 14 dní si nás pustíte znovu. Mezitím si můžete pustit nějaká další naše videa, anebo nás stačí sledovat na sociálních sítích. To je ode mě vše a za 14 dní čus bus metrobus. Yeah.